Zrovna dneska jsem do aktuality přidával pískovou verzi tohohle nože Tankry. Tohle je v podstatě to samý. Musím zopakovat, a právě jsem to chtěl napsat i do těch aktualit, dokonce jsem to chtěl procentuálně vyjádřit, do jaký míry vlastně ten nůž plní ty funkce, které mu byly dané, to znamená nůž, mačeta, sekerka. Procentuálně to vycházelo docela, aspoň v mém pocitu, vysoko, že ta užitná hodnota, co nabízí vlastně z těch funkcí, které jsem jmenoval, že byla docela vysoká. Ale asi se to nějak racionálně vyjádřit nedá. On taky záleží na tom, co potřebujete na konkrétním uživateli. Dokonce i ta bojová funkce, tím, že se tím dá i bodnout, protože tady je pravý ostří, to není falešný, celkem by to proniklo. I ta nouzová lopatka, poměrně široká, pěkná, myslím si, že málo který nůž nabízí tak širokou čepel pro hrabání díry, důlek pro rozdělání ohně tyčkou a lukem, šroubovák, páčidla, velká výbava. Mně se líbí ta dlouhá rukojeť, kde se dá přehmátnout a rázem je z toho jiný nástroj, to znamená ten nůž. A funkci nože skvěle plní mačeta nebo sekerka při tom delším úchopu. Někde uprostřed kompromis. Sympatický nástroj je takovej, tak jak je u topsu zvykem, výborný pro armádu, skvělý i pro civilní survival. Oni umějí obojí.